zástupce burgmistra, mám pověření rady slovutného města Hradce Králové k uskutečnění zvonění na městský zvon Augustin, který lil a ulil dobrotivým nákladem pana burgmistra, pánů radních a celé slavné obce Hradecké, Ondřej, řečený Žáček, léta Kristova 1509. za primase Jana Věcheta a správce kostelního jmění Jana řečeného Karáska. Od léta Kristova 1581. zvon zvoní na Bílé věži a dnes u příležitosti návštěvy naší milostivé královny Elišky Rejčky bude jeho hlas znít znovu. Hlavní zvoníku, mistře Františku, zde ti já, Martin řečený Soukup, předávám toto pověření od slovutné rady města ke zvonění, které se uskuteční u příležitosti návštěvy milostivé královny Elišky Rejčky. Nech dnešní zvonění přispěje k její nehynoucí slávě. Mistře, zvonění se uskuteční po dobu příjezdu naší milostivé královny. Rozuměl si pokynům, které ti tímto předávám? Pane Martine, pokynu rozumím a slibuji na svou čest, že zvonění provedeme poctivě a ohleduplně tak, aby zvon žádnou újmu neměl. Občané města a pocestní, prohlašuji, že ceremoniím k dnešnímu zvonění bylo učiněno zadost a žádám zvoníky, aby s pomocí Boží zvonění provedli. Děkuji všem, kdo v tento slavný den přišel naši milostivou královnu a náš zvon Augustin pozdraviti a jeho libozvučný hlas si opět poslechnouti. Vážení měšťané Hradečtí i vy pocestní, přeji vám krásný a požehnaný den. Eliška Rejčka, z Boží milosti královna česká a polská, markrabírka moravská, paní vělých měst
Hradce, Jaroměře, Chrudimě, Mýta a Poličky. Buď pochválen tento den, kdy můžeme být po letech, které jsme museli trávit mimo Čechy, opět v našem královském městě Hradci, tak slavnostně uvítáni. Jsme nesmírně potěšeni, že tak okázalého přijetí se nám dostalo zde, v městě, které jsme si právem zvolili za své sídlo. I má nádhernost patří vám, ctihodné město. Lehčeji a radostněji se nám na cestách našich vede, je-li lid tak dobrý a zdravý a vřelý jako jste. Zdravíme veškerý lid hradecký od tohoto času až navždy. Děkujeme, pane Meinharte, jakožto i lidu hradeckému za vřelé uvítání a s radostí klíče od bran městských přijímáme. Na dobrou vůli přijímáme všech těchto darů s rukou poctivého díla. Je nám dobře znám věhlas mistrů zdejších, zvláště pak mistrů cechu Soukenického, jejichž plátno je proslulé široko daleko. Jsme nesmírně potěšeni, že po letech odloučení můžeme opět stanout ve zdech města tak pevného a krásného, jakým jest Hradec. Není žádným tajemstvím, že Hradec je nám ze všech našich věrných měst nejmilejší. Nemyslíte, pane Jindřichu? Zajisté, vaše milosti. Pane Richtáři, od tohoto dne královna i celý její dvůr bude sídlit na hradu Hradeckém, protože zde se cítí jako doma. Dále pak v tento slavný den provětší slávu a rozkvět města Hradce, ale i ostatních věných měst, práva vám již udělená, budiš touto listinou potvrzená. Vždyť, co bychom to byli za královnu, kdybychom se o města naše nestarali a bránili jim tak v užitku. Vyslechněte nyní vůli naši pro časy příští a budoucí. Ve jménu svaté a nerozdílné Trojice, aby naše moudré rozhodnutí zůstalo pevné a neměnné a nikdo, jak v přítomnosti, tak v budoucnosti, již je nemohl měnit, ve známost činíme všem, jak přítomným, tak budoucím, že práva udělená našim zemřelým manželem Rudolfem Habsburským městům Hradci, Jaroměři, Chrudimě, Mýtu a Poličce slavnostně stvrzujeme. Jmenovitě pak právo várečné, vymezení právní ochrany, vymezení daňové povinnosti koruně, slib královské ochrany měny, vymezení stříbrného práva mílového, vymezení ochrany majetkových práv, privilegium podporující stavební rozvoj měst, právo mílové a potvrzení a podepření všech doposud udělených privilegií a milostí. Dáno v Hradci měsíce září léta páně 1308. Vaše veličenstvo, co nejúctivěji vám děkuji
jménem svým, jakož jménem všech bydlitelů města Hradce za pocty, jich se nám dostalo. Pane Meinharte, času bude-li, rádi bychom více zvěděli o rozvoji řemesel v kraji i o práci tvého. Připoj se nyní k družiníkům mým, usadni vedle nás a buď nám po tento den průvodcem i rádcem. Vaše veličenstvo, bude mi velkou ctí. A nyní, vaše veličenstvo, přijměte prosím s pohárem vína i malé rozptýlení oka i ducha. A proto žádám všechny kejklíře, kumštýře a jiný lid zábavný, aby před tvář jejího veličenstva předstoupili a umění své zábavné a kejklovné nám předvedli. Už je to daň, už je to tam.
Našich paží vkládáme osud země, vyžaduje-li to její budoucnost. Nechť každý ocení váš um a ví, že jste schopni účinně čelit všem nebezpečenstvím i škůdcům, jež by země koruny i jejich lid ohrožovali. Pane Černíku? Její veličenstvo Eliška Rejčka, z boží milosti královna česká a polská, paní v jiných měst, nyní zve všechny urozené měšťany, lid prostý hradecký i lid přespolní, pod hradby městské, kde ukázky vznešeného umění jezdeckého za malý okamžik ukázány budou. Zdejte hold, královna odchází. Necítí dobře v té výšce u koně, přeci jenom, co si budeme povídat, v přírodě orel stepní se živí tímhle způsobem. Spíš někde chodí, sbírá, co kde najde. No a opět nás čeká zkouška odvahy, která je opravdu náročná momentálně pro oba dva. Přeci jenom poštolka vrabčí, jak jsem řekl, větší moucha. Ta koně příliš nerozhodí. Káně už je náročnější. A co takový orel? Orel bývá docela problém, přeci jenom velké rozpětí křídel a malá mezera mezi nohama už pro koně může být, už pro dravce může být náročná. Takže uvidíme, jak si Mireček poradí s průletem právě mezi nohama. Mirečku, buď tak laskav. Tak, zůstáň. Míro, já vím, že se ti po toho koně nechce. Pošu. Ne, ze země ne, známe si lidi, pojď.
A orly už jsou velice inteligentní ptáci. Už se poměrně špatně učí, protože ovšem hodně přemýšlejí. Buď tak. Jo? Ne, teď ne! Končura! To se nechápu, oči. Víra prostě, není blbej. Tak to, už jsme skončili. Tak ještě jednou. Ty jsi hlava šikovná. A rozsel jsem se víc, než by se prolít. Tak. A? Ne, ne, Němerečku, ano, uděláš to, dobře, ale to vidíš. Buď tam, buď tam, buď tam, buď tam. Proletěl. Vítáme samozřejmě pro odlet planu velice náročné, takže stáhnout ta křídla není nic jednoduchého, ale dá se to. Ah! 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 Ah!
con floreo, e amore virginali con tu sardeo, novus novus amor scopereo. Veličenstvo Eliška Rejčka, z boží milosti královna česká a polská, markhraběnka moravská, paní věných měst Hradce, Jaroměře, Chrudimě, Mýta a Poličky, nejvyšší podkomoří a maršálek království českého, pan Jindřich z Lipé. Vrátili zpět do této země. Rozhodli jsme se usadit v Hradci nad Labem a vytvořit zde město krásné a vznešené. Hradby městské znovu opevniti a hrad hradecký přestavěti na sídlo hodné nejen královny, ale i celého našeho dvora. Svá milovaná věná města zkrášlovati a starati se vroucně o svůj lid. A aby po nás nezůstalo jenom jméno, nech zde, na tomto místě, katedrála svatého ducha vystavěna jest pro slávu boží a věhlas města Hradce. Ta pak bude tvořit neměnou dominantu města nad soutokem, stejně tak jako já ochránkyní a patronkou města navždy budu. Náš vřelý dík patří vám, veškerému lidu hradeckému, za přijetí, jehož se nám dnes od vás dostalo. Proto pozvihněme číši a připijeme tak na další rozkvět města Hradce, na vstřícnost a věrnost lidu zdejšího. Nechce tedy Hradec na Labi, zvaný též Králové, stane po další generace chloubou a pýchou všech jeho obyvatel.
buď nekonečná sláva Hradci, jakož i zemi české, na nekonečné věky věků.